jenom 3 balíčky. To je málo. Chce mít víc. Ne, no. Tak jdeme koupit. Ahoj. Odar lidi. Co to? Díky, ti mobil. No, ale někdo nám píše. To vypni, no. Tak. Tak to nevypneš, jo? Můžeme pokračovat. Co? Ten mobil jsem vypla. Co si koupíme? Jak to je, co tady? Co si jenom pracuje? Co je tohle? To už se divila minulé. To nemusí se divit dalším díle stavu. Ne, ne, tohle tam nebylo. Nebylo. To. Nebylo. A to můžeme podívat. No to se podíváme, tohle tam nebylo. Co to je? Ale 5 euro za to dávat nebudem. Tak co si koupíme? Tak jeden tenhle. Jeden tenhle. Já můžu utratit všechny peníze. No neměla být, neměla. A ještě jeden tenhle. Tak to bychom měli základ. Ještě máme 200. Tam je ještě 2 palíčky, ne? Jíte, no. Dost. Tak ještě jeden, no dobře. Tak. Jak ti nefunguje myška? Ještě víc krmit. No. Tak 7. Hele, 7. To už je číslo. Tak teda. A ježiš, jsem se měla podívat, co máme. Aha. Ježiš, kudy. Tak. To máme. Kartu. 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 No, tak nic. Ta bude ten, co si dostal, ty. Jo, určitě. Já jednu tam padnem. No, tak to bych taky viděla na ten, co si pořídil. Jo. Takže tam je úplně prd. Nepochybně. Tady ten jsme taky měli by. Koupila jenom jeden. Bam, bam, bam. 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 Nic. No. Zatím nic. Zatím nic. Teď se dostáváme k těm, co jsem koupila já. Jo. Sakra. No. No. Co se k tomu dá říct, no? Nic moc. No, protože byly všechny tvoje. No ne. Teď máme ty 3. Aj, nepovídej. A stejně to je za prd. Mi ten mobil kuňká. To teda jo. No tak hele, ať to byl můj nebo tvůj, je to úplně jedno. Jo, jo. Tak máme ještě 2 kusy. Na pokusy. Ty vare, neříkej mi, že nebudeme mít dneska vůbec nic jinýho než modrou v každém balíku. Jednu. No to myslím. Čistě finský dícho. To je. No, to jsme tam jednou říkali, ne? Ne. Ale můžeme to teď zopakovat, pokud jsme to říkali. Je to finský díl, no. Jakože máš jenom bílý a modrý, jo? No, bílý a modrý. Tak nějaký švédský bychom prosili, ne? Tam nejsou bílý. To byla teda hrozný, no. Tak utrať to poslední, protože jinak jako do ostudu si utrhnou. Jo, čekej, tady ne. Malkou se vedle. No. No, a co z toho bys rád? Mít bílý a modrý, jo. Tak, že si dáme. Třeba to. Tak. Ale zase víš co, když už máme ten finský díl. Jo, no on bude finský. Ne, on bude finský. A nebude finský. Co máme na vajce fialovou? Nic. Nic? Teď si jistý. Já myslím, že nějaká finská. Nemá Laos finskou tu. S posláně koukem. Finskou Laos nemá. Teda fialovou. No, tak to tam bude, no. No. To už máme, ne? Asi ne, no, ale jako nikdo to nehraje, překvapivě. No nevadí, ale není to finský díl kompletně. Není, no. No. Těsně. Horko, těžko, nic. No, no. Tak, to byla ostuda dneska.
polepší se. To naše vina. A čí? Blizzardu ostuda. Takovýhle balíky dával 8 balíků a nic z nich rádně nevypadlo. Teď to přestaneme hrát a to teprve uvidíte. Já už jsem přestala. Ty jsi ani nezačala. Tak příště. A čau.